Ahoj, já vás dneska vítám. Dneska jsem se vydal do Jizerských hor. Jdu vlastně z Bartlovy boudy, která je na konci obce Bílý potok, na Paličník a potom dále na Smek. Mělo být dneska jasno, tady na Liberecku už se prohnaly bouřky, ale doufejme, že to snad bude v pohodě. A dneska mi společnost dělají naše dvě jakutské lajky, vlevo bílá je Andy a vpravo černobílá je Ani. Takže uvidíme, jak se nám dneska půjde. Já doufám, že dobře. Teď vlastně jdeme po žlutý do kopečka, vyšli jsme teď akorát z parkoviště u Bartlovy boudy. Je to prostě nádhera, takhle ten vodopád, nebo vodopád, to je malinký vodopádek, ale celkově ten potok kolem té cesty. My pořád stoupáme, nějaký výškový metry si dáváme a je tady taková příjemná pískovo-štěrková cesta, občas nějaký kamení, ale myslím, že se jde úplně perfektně. Tady to je pěkně vlhký, ty kameny, nebo vlhký, mokrý. Takhle si vypadá hezky ta cesta. No tak já jsem si teď dal picí pauzu v kopci. Je to celkem prudký. A dává to po delší době na nějakém výletě mi zabrat, no. Uvidíme, jak to půjde dál, ale myslím, že teď to by mělo být jeden z největších, potom ještě něco před Smrkem, no, tak. Ale jako dá se to v pohodě, mám celkem vysoký tempo, nevím, jak mi teď chybí daleko na to rozcestí, ale já myslím, že už bych tam každou chvilku měl být. Tak pořád postupujeme nahoru, ještě k rozcestí jsme nedorazili, ale teď vlastně, jak už není tak hustý les, tady jsme teď na Mítince, tak sluníčko pere, je dusno, ale jinak nádherná příroda a podívejte se na ten stoupáček. Tady jdeme, pojďte. Já jsem teď dorazil pod Paličník a za chvilku vám ukážu, jak to vypadá nahoře a nějaký výhledy, doufujeme, že budou. Tak pejsky musím uvázat a frčet nahoru. Tak ten prýhák už jsme vyšlápli. Trošku jsem tady z toho roztřesený, protože fakt mám strach z výšek.
a chtěl jsem vidět nějaký hezký výhled. Uvidím, jestli ještě půjdu rozhlednu na smrku, ale asi pravděpodobně jo. Tak se kochejte, myslím, že to vždycky stojí za to. Jo, někam se vyšlápnu. Tak asi 2 minuty chůze od Paličníků jsme dorazili na rozcestník pod Klínovým vrchem. Jsme nějakých 941 metrů nad mořem a teď půjdeme na Piščiny. Máme to 2 kilometry a z Piščin potom na smrk to máme 2,5 kilometru. Takže teď na ty Piščiny to asi bude úplně v pohodě a potom uvidíme, jaký stoupáček bude z těch Piščin na ten smrk. Půjdeme tady po té cestě takhle dlouho. Jinak to je stezka kancléře pana Šámala. Shodou okolností jsem taky šámal. Ale ne kancléř. Sestupy taky nejsou nic moc. Možná, že mám radši jít spíš do kopce než z kopce. Ale dneska jsem si vzal na pomoc poprvé pomocnice. Teď nevím, jestli jsou vidět. Pomocnice, hůlky. Do kopce mi pomáhalo celkem dost. Nemusel jsem se zapírat, jindy dávám ruce vlastně za ramena do baťohu. A takhle se mi šlo líp. Šli jsme dobrým tempem. Nějaký ty 3,5 kilometru jsme měli asi za 3/4 hodiny. A to, že to byl průťák, tak myslím, že je dobrý. A já se vám ozvu potom zase za chvilku. Třeba takové cestičky nebo cesty mě nebaví. Jo, není to nic strašného, je to taky taková písčitá štěrková cestička, není to jako ta klasická štěrková tvrdá, je to měkký terén. A je to prostě takový široký. Člověk nemá žádný výhledy, všude stromy, takže to je spíš takový relaxační akorát. Ale mě baví prostě ty úzké cestičky, ty stezky takový. Když byste někdo o tom věděl, že jsou třeba tady takhle v Jizerkách nebo v Lužických horách, tak mi to třeba napište do komentáře, protože určitě bych se tam rád vydal. Jo, je to takový víc divočejší než této dálnice pro asi běžkaře plus cyklisty. Zatím jsem tady žádný cyklisty teda dneska neviděl, jo, ale záleží, no. Tak díky moc zatím a ozvu se o trošku později. Teď, když takhle zlu a po té krásné cestě, tak mám čas tady přemýšlet a rozhlížet se hezky, což při tom stoupání moc nebylo, tam člověk musel dávat hlavně pozor pod nohy. A všiml jsem si vlastně, že tady je takový krásný smrkový, relativně mladý les. A vlastně teď mi došlo, čím to je, protože vím, že když jsme tady chodili třeba s základkou na vejlety, na školní, tak vlastně tady byla planina, jenom soušky, jak byly ty místní lesy zničený vlastně od pravděpodobně té elektrárny v Turově. Jo, to celý ty Jizerky trpěly, ale teď to je asi nejblíž, takže tady to bylo fakt bez stromů, jenom s těma sesklejma, nádhernýma pahýlama. Jo, takže proto vlastně tady takový mladý, relativně smrkový les. Tak teď jsme dorazili na rozcestí na Piščinách.
A na Smrk to teď máme po modrý 2,5 kilometru a potom nejdřív vlastně půjdeme na rozcestí Nebeský žebřík, což je 1,5, potom kilometr do kopce na Smrk. A ze Smrku potom sejdeme znovu na Nebeský žebřík po modrý a dáme se po červený na Hubertku. A ta cesta teď utekla celkem rychle, bylo to 2 km z mírného kopečka, sestoupali jsme nějakých 70 metrů na 2 kilometrech. Teď jsme teda v nějakých 877 metrech nad mořem a na Smrk budeme stoupat na 1124 metrů. No, tak máme nějaký takový lehčí kopeček. Držte palce, akorát teď se nám mění terén a půjdeme bohužel po asfaltu. No, tak teď tak ahoj, vítám vás z dalšího našeho checkpointu. Jsme teď na rozcestí Nebeský žebřík a máme to nějaký kilometr nahoru na Smrk. Půjdeme tou cestou, jo, a ten Nebeský žebřík je vysoko 931 metrů, takže to máme necelých 100 metrů převýšení, což myslím, že je v pohodě. Takže teď jsme se s holkama vydrápali na Smrk, vyšli, no. A takhle je nádherně označený vrchol. Smrk je 1124 metrů nad mořem. Ještě se pokusím najít někde tu rozhlednu, což by asi neměl být problém, a chtěl bych si tam vylíst a podívat se. You feel like summer days to me, warm tender sunny rays. I hope that we are meant to be. You say nothing at all when we meet, yet somehow I know your history. Oh, come what may, I'm ready. Picture frames, lavender and pain, they all live here within this romance. I get the chance to stop the run and be the lucky one. Odd thoughts and some dusty dreams, and we seem to find common ground. Guess everyone's got their own sound. I never cared much about fitting in, what's right or a sin, but as you stand before me I give in. Picture frames, lavender and pain, they all live here within this romance. I get the chance to stop the run and be the lucky one. Picture frames, lavender and pain, they all live here within this romance.
Just tell me I belong.